Ne, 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 kamo, je to zelená holka, jde po mně. Hello, zdraví tě Bozy a já ti vítám mého dalšího videa z Robloxu. Dneska jsem tu společně s Vendalim, opět zdar... Proč jsem na zemi? Zdarec. Já nevím, proč jsi na zemi. Co tady je Santa, kámo. Jo, je tady Santa, protože se blíží Vánoce. Každopádně lidi, máme tady Murder Mystery 2. Já říkám, u každým hry přijde po delší době, ale tohle je fakt po delší době. Jo, jinak o co tady jde? Jsou tady Innocenti, jsou tady vlastně Murdři a je tady jeden šerif, který jedinej může zabít toho Murdra. Je tady teda jeden Murdr. Kamo, slyšel jsi to? Ne. Tady je totiž takový ten... Už je někdo mrtvý? Ne, není. What the fuck? Ok, zdravím. Ne, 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 kamo, je to zelená holka, jde po mně. Zelená holka, jo? Jo, a má zelený meč, bacha, a má klobouk. Má klobouk. Kamo, fakt bacha. Jo, a to tady slyším, kámo. Jo, vidím jí, kámo. No a kde je šerif, jako? Vigam. No, to já nevím, kámo, šerif Vigam prostě utek. Kde je Vigam? No, už ho slyším i Vigama. Já jsem v trezoru. A jsem schovaný. On ji nemůže zabít. Ona ho zabije. Když jsi mental, tak si zatleskej. Ne, on tady je. Lol, já jsem to viděl úplně. Ona se schovala, běž za ní. Co já tam budu dělat, zkrát tady jdu a jdu sem. A schranou. Doha, jako, nevím, zatím jako v pohodě, no, zbírám si tady coiny. No. Ne, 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 Jo. Pomoc. Ty vole, ona po mě hází ty meče, ty vole. To prdele. Čau. Já tady procházím, kam opadem, kam chodím vůbec. A já ti tam umřu pod nohama, ty vole, to je fakt skvělý, jako. Jdej se. A kámo, kámo, já nevím, jestli to skončí za nějakou určitou dobu, nebo... Jo, skončí. Musíme zde... Ne, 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 nebo... Ne, dokud neumře, dokud neumře, no. A nebo dokud nezabije všechny ten vrah. Oh, ona zabila, jako... ona zabila Santu, kámo. A kdo je šerif? Takovej kluk. Blondětej, teď po ní se začal... Teď na ní míří a nestřílí. To je dement. Kamo, ona zabila Santu. Já ji vidím, ona je tady za rohem, no. Ona zabila Santu, chápeš to? Proč tady moje mrtvola? Kde je tvoje mrtvola? Že bych jako šel za ní? No kámo, ale prostě on je... On po ní nestřílí, on na ní jenom míří. Oni možná týmujou, kámo. Netýmujou, jenom on čeká, já nevím na co. Na znovu zrození. Já no, jsem schovaný. Teď začal střílet teprve. Konečně, že by? To je pleb. On je tak 3 metry vodní a netrefí se. No a je mrtvej. Tak jdi najít zbraň, Vedel. Je to v šachtě je zbraň. Tam! Bacha! Bacha, hazí. Vedle. Vedale! Kde je ta zbraň? Kamže mám jít? Já nevím, ty šachty jsou velký. Já jsem na tady u banky, boha. Jdi do šachty. Proti, jo. Byla to lívla? Jako fakt nechápu, čím to je, no, ale nevadí. Já jsem si tady vzal můj rare sword a můžem jít na to. Dobře, tak jdem na to. No a já jsem furt innocent. Takže nejseš innocent, dobře. Jahoj. jo, dobře. Holke, holke! Skačte! Kámo, je to holka, blondiatá. Hej, co se stalo? Asi umřela. Pecka, doufám. What the fuck, ale... Jak se žil hruba? Já jsem... Jo, umřela. Pecka. Kámo, no, protože já jsem tam šel, ona byla furt kolem mě. A já říkám, ty bude, se nám k nám mě lepí, ne? A ne, jdou vodej do vodní a ona vytáhne nůž a já půjdu do prv... To jsou tak jak svin, no. Ne? Ale jakože docela bláznivý teďka ty hry jsou. Neříkám nic. No, je to zajímavý, musím říct, no. Je to pěkné. No, já chci být vrah. No, já tě chci zabít. Ne, já chci zabít tebe. Ne. První, já až budu vrah, tak první, kdo umře, budeš ty. O co?
O Robux. Uvidíme. Uvidíme. Sakra. Sakra. Ne, taky ne, jo? Jsem rád. Ne, taky ne. Ty se tady můžeš schovat do ledničky. Ty se můžeš schovat všude. Já jsem schovaný právě v ledničce, no. Jo, s nožem. Blondýna, blondýna, Dominika Myslivcová, kámo, po mě jde. Dominika Myslivcová! Ne, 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 ne. Pomoc! Jako kdybys tam umíral. Kamo, já jsem se schoval někam v koupelně. Je to ona? Ne, není. Je to blondýna. Fuj, kámo, jsem jí zdrhl, já nevím jak, ale zdrhl jsem jí. Ježpa, jsem se teďko akýle, kámo, a to bylo právě z brokovnicí, no. Tak už jí zabijte! No. Proč mám pocit, že je mrtvý šerif, když začal střílet a už nestřílí? Já jsem chtěl vzít tu zbraň do hajzlu! Ona jí hlídá, ona jí hlídá. Čela, ona je tam bourá ty mrtvoly! Kámo, ona tam... Kámo... A dost. Já budu ten hrdina. Dobrý hrdina, no, jako jo. Dobře, no, prostě jako přišel tam a... tak jsem to podělal, no. Ale nikdo to vědět nespí, no. Kámo, jak jsem to asi pochopil. Ona, jakmile ona zabije šerifa a ta zbraní dlouho na zemi, tak prostě vyhraje. Ten vrah. Podle mě jo, protože teďka to bylo to samý, ona kempila tu zbraň a najednou prostě skončila hra a nikdo, jakoby byl tam jeden přeživší a vrah, že jo. Takže dokud na to nevezme do ruky tu zbraň, tak podle mě on to pak jakoby bere jako výhra pro toho vraha, chápeš? Jo. Takže asi takhle to bude, no. Tak. No ha, je, já prostě nikdy nebudu murder. Takže jsi murder. Ano. Lidi, o co, že Vendel je teď murder, podle toho prostě já už to poznám, O co? Já nevím. No, o co? O nic, já to typuju. Jaby. Já to typuju. Aha, tak nejseš dobrý. Najednou. Ty jsi tady prošel tím skenerem. Já jsem ti co dobu to sledoval totiž, víš? A nepíplo to, takže dobrý. V pořádku. Škoda. Bych tě zabít teď, ne? Dobře. Šerif zabil vraha. No. To je tak, když někdo umí mířit a neběhá tyho s pistolkou a jenom nemíří, že jo? Jak nikdo tady. A bylo to rychlovka. Vidíš, holka tyho zastřelila úplně v pohodě. Není to ta, co byla... Ne, není. Jo je, to je ta, co byla minulou hru vrah. Jaký máš procento? Jo, to se tady nepíše, potom se píše procento na vraha. Vaštěčko, ne? Jo. 10%. 10. No. No, taky. No. 10, no. Že bych si koupil, abych měl větší procento? Já si to koupím taky. A dělej. Ne. Já to hraju poctivě. Jo. Pojď sem. Nejdu. Dělej, pojď sem kam. Víš to říti. Pojď sem ti říkám. Nikdy. Kam jsi zdrunu? Kam jsi zdrhnu? Proč bys mě našel? No potřebuji tě najít. Ty jsi fakt vrah? Proč si myslíš, že furt nikdo neumírá? Ty jsi fakt vrah? Ne, ale seriózně. No. Jako fakt? No. Oh, jak tam jsou všichni nahoře, ne? Kamu, jestli jsi vrah a jestli jsem se ti takhle luxusně schoval? Já jdu všechny zabít, počkej. Zabij někoho. A odpočítej to, až ho zabiješ. Ještě ne, ještě se mi nechce. Jo, ty nejseš vrah, ty tady trolíš. Lidi, myslíte, že je vrah? Já nevím, jestli mám vylíst. Venku. Víš, kde jsem byl?
No? Ve skřínce. Ty jsi tam běhal kolem mě. Já jsem si myslel, jestli se náhodou do nich nejde vlast. Ano, jde. Pak říkal, dík, to je blbost, dík, jsou moc malý, ne? No a jsem se tam vešel, ještě mi trčeli vlasy. Aha. Ty jsi mě stejně neviděl, protože jsi slepej. Ty jsi slepej. Ne, já jsem chytrý, já schoval jsem se do skřínky. A proč nikdo nikoho nezabíjí? Jaký amatér určitě. Já nevím. Tady běhám, tyjo. Ne, ne, kámo, já už vím proč. No? Lidi, já, si tak, já mám takový pocit, že Vendely chce zabít první mě a potom ostatní, proto nikdo neumírá. A teďka po tobě někdo střílí. Oh! Ahoj. Dar. Ne, tak dobrý. Tak moje teorie byla špatná. Myslíš? Teorie... Já to jenom furt hraju. Teorie je stejná jak Vendelyho teorie ve Fortnite. Já nechci říkat, tady je jedna holka AFK, jo. Kdyby to bylo tak ona. Je to možný, že to je ona. Wow. Ukážte si to schválně, byla ta holka nebo ne, kámo. Mě fakt zajímalo. No, byla. Fakt? Jaj. No, tak nic. Tak dnešní hra bude špatná. Nebo dneska prostě, no, Vendely? Proč nemluvíš? Co? Proč nemluvíš? Nevím. Co mi nelíbí. Jako nikdo tady jako nemá ten nůž zatím, co tak koukám. Jedna holka tady zase afkuje. Jo. Oh. Aha, už nikoho zabíjíš, viď? Ty zabíjíš. Ne, já ne. Ty, Vendely, přiznej to. Ty zabíjíš. Já ne. Já to slyším. A ty to nejsem já. Dík tě vidím do hajzlu! Pojď sem! Ne. Pojď sem! Jak se hazí ten nůž? Nevím, ale neumíš to. Je takhle. To bylo těsný. Neumíš to. Jo no. Ne! Nubák no. Kámo, viděl. No, nubák. Jo, si lidi napište, že Vendely je strašný noob, že se nechal zabít ode mě, je to hrozný amatér, ale já bych chtěl jenom říct, že kámo, ona šla proti mně a já jsem házel ten nůž a on už úplně letěl, úplně k té hlavě, úplně tam byl a ona střelila. Takže ten nůž by jí vlastně zabil, jakoby, chápeš? Ale prostě hra si řekla ne, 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 tak kluka byla rychlejší. Jako zabil by jí, no a ty seš noob, ty jsi prohrál. No a ty seš většinu, protože ty jsi prohrál. Drž hubu! Naštvaný je! Nejsem. Ty ale jo, ale jo. Lidi napiš ty do komentáře, Vendely je noob, prosím. Je to lidi, jo, moc je naštvaný, jo, že prohrál. Ne, ale já mám radost, protože ty jsi prohrál, chápeš? No a ty jsi taky prohrál. No každopádně další hru už dávat nebudeme. Protože Vendely... No, protože se bojíš, že já bych byl, ale jo, murder, protože přesně, mám 23%. Přesně, noobe. Tak jo lidi, tohle bude všechno z tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, zanechte like. Já jsem tady podíval na Vendelyho, který tady zaběhl. A to bude všechno. Tak jo, mějte se hezky a zase příště. Ahoj. Ach jo.